Ahoj přátelé, tady Ahoj, Melanie. tady Štěpán ze Síly pro život. My vás vítáme u našeho nového videa. To video se bude týkat kvásku. A my vám moc rád děkujeme za tolik reakcí na to naše video předtím, jak Melanie pekla chleba. A i za vaše přání, že byste si od nás chtěli ten kvásek vyzvednout. My se omlouváme, ale nestihli jsme prostě ještě všechny ty e-maily odpovědět. Ale to se změní. V tomhle tom krátkém videu bychom vám chtěli jenom říct, proč je dobrý jíst kváskový chleba, nebo proč prostě nekupovat rohlíky. Tak, první důvod. Jaký to je? První důvod, že když si upečeš chleba sám, tak aspoň víš, co v tom je, že jo? Tak, před chvíli tam byla nějaký článek o tom, Na internetě, co je všechno v rohlíku. Hmm. A to tam jsou věci, co člověk by tam vůbec nečekal. Hmm. A různý konzervanty, prostě, které potom taky samozřejmě ovlivňují dál, hlavně naší střevní flóru a tak dále. Takže když si upečeš sám chleba, tak víš přesně, co v tom chlebu je. Totiž jenom voda, sůl a mouka. A pak ty bakterie, které tam člověk dodá tím kváskem. Další důvod je, že ten kváskový chléb je líp stravitelný než třeba chleba s droždím. A to je částečně kvůli tomu, že ten kvásek může přetvářet, nebo jak se to říká, ten gluten se tam přetvoří ten lepek částečně během toho kvašení, takže jeho tam míň. Není to úplně bezlepková varianta, to je jasný, ale je mnohem líp stravitelná než vyloženě ta bílá mouka v tom rohlíku, kde je prostě spousta dalších látek a konzervantů. Takže navíc spousta lidí má problém s troštím, že jo? Že prostě, že to může pak vyvolat různý trávicí problémy. Zvlášť, když máme už problémy s třeba s trávením nebo s nějakými plísněmi prostě ve střevech, tak to droždí prostě tomu moc nepřidá. Další věc je ta, že když teda se rozhodnete pít kváskový chleba doma, tak je samozřejmě dobrý to udělat opravdu z gruntu a nekupovat mouku hotovou, ale umlít si ji, prostě tady mám mlýnek. Moc dobře vidět, ale umlít si mouku prostě doma sami. Tady, tak. A pak můžete umlít cokoliv, jo? Že já mám i vyzkoušený bezlepkový recept s tím kváskem. Ten kvásek sice není úplně bezlepkový, ale můžete si umlít i pohánku, rejži, jako jáhly, cokoliv. A upít s tím pak i bezlepkový chleba. Navíc potom máte tu mouku opravdu celozrnou a v té celozrnné mouce jsou ještě zbytky těch plev, takže vlastně to jsou nestravitelné části toho zrna, ale jsou velmi důležitý pro střevní flóru. A měli bychom jít opravdu hodně vlákniny, kterou naše bakterie potřebují. A tím nabudíme náš imunitní systém a tak dále. Takže. Tak si myslím, že jako upít si fakt vlastní chleba je jedním důležitým krokem jako za zdravím. U nás to taky tak bylo před 10 lety už, že jak jsme začali pít chleba, že to fakt bylo hodně posnát. Ano, přestali jsme prostě kupovat pečivo. Když se člověk vybaví třeba tím mlýnkem, tak vlastně se i potom ty náklady, když si kupujete jako dobrý bio chleba, tak to taky něco stojí, ale tím vlastně snížíte ty náklady, když si to děláte sami, pečete si sami. Navíc máte různé možnosti, můžete tam přidat různý koření, můžete jako semínka, nebo udělat z toho housky, nebo jako pochánky. My tam dáváme i divoký byliny do chleba, takže, nebo do housek, což je taky prostě dobrá varianta, nebo zajímavá varianta.
Tak, ještě to zopakuju jednou. My se budeme teďka snažit uspokojit vaši poptávku, pokvásku. Dejte nám vědět na náš e-mail info@sila-pro-život.com a my se budeme snažit odpovědět co nejdřív. Potažím poslat prostě potom vzorek. Tak jo, tohle bylo krátký video o kvásku. Bude následovat další, jak přesně kvásek vést, aby vám nezahynul, aby vám vydržel co možná nejdýl, protože je to taky živý tvor, který prostě potřebuje určitou péči. A tam vám rádi v tom dalším videu sdělíme naše dlouholeté zkušenosti, jak s ním zacházet. Tak jo, mějte se hezky, díky za pozornost, díky, že jste si nás zapli a budeme se těšit zase na viděnou.